Ahoj kamarádi, dneska se vám hlásím poněkud netradičně z mého bytu. Je to proto, aby jsme se mohli tady blíž podívat na spacák, který mám nově. Jedná se o Carinthii Defense 4. Výrobce o tomhle spacáku tvrdí, že se jedná o 3sezónní záležitost, to znamená podzim, zima, jaro. Teplotní rozsah tohoto spacáku je komfort vlastně v minus 9 stupních, limitní teplota v minus 16 a extrém v minus 36. Tyhle ty teploty vždycky vypadají, když se ten spacák prodává, velice dobře. Jak to potom je v reálu, už si musí každý vyzkoušet sám, protože vnímání té zimy je subjektivní. Ženský to mají jinak, chlapi to mají jinak. Taky záleží, prostě jestli si jdete lehnout unavený, nebo jestli třeba ležíte ve žďáráku a tak dále. Já musím za sebe říct, že v minus 8 mi v tom spacáku zima nebyla. Pokud byste chtěli vidět, jak jsem v něm spal v přírodě, tak si neváhejte najít moje video, kdy jsem poprvé s tím spacákem vyrazil spát do přírody. Výrobce o tomhle spacáku tvrdí, že ho používají jeho speciální síly. Co je na tom pravdy, to už necháme Koňovi. Samozřejmě Carinthia je firma, která svoje výrobky armádám dodává. Ještě se dělají další dva bratříčci tohle z toho spacáku, Carinthia Defense 1, která má ty teplotní rozsahy jiný a měla by spíš zapadat do sezóny jaro až brzký podzim. A potom Carinthia Defense 6, která je zase určená do extrémní zimy. Poměrně zajímavý bylo, že Carinthia tady ten spacák nabízí ještě v kombinaci se spacákem Tropem, kdy tyhle ty spacáky oba dohromady by vám měly vytvořit set pro extrémní zimy. Když se podíváme na první pohled zvenku na ten spacák, tak nás zaujme, že kompresní obal je poměrně bohatě vybavený kompresníma popruhama. Jedná se o obal, který je z vnitřní strany ještě opatřený zátěrem, takže nějakou vodu by mohl vydržet. A já si tady vemu na pomoc metr. Takhle neskomprimovaný má na dílku přibližně nějakých 52 cm a průměr je zhruba 32 cm. Co mě na tomhle spacáku hodně zaujalo, je to, jak moc se dá zkomprimovat. Já vám to teď ukážu, když on samozřejmě se mu nebude chtít tak ochotně, protože je potřeba mít otevřený z druhé strany ten otvor, aby měl kudy unikat vzduch, protože ten futrál poměrně hezky těsný. Takže si zatáhneme, spacáček se nám pěkně komprimuje. Nebudu teď zatahovat ty popruhy kolem dokola, myslím si, že pro názornou ukázku to bude stačit takhle. Tak, ještě by to šlo o malinko víc, musel bych se s tím trošku víc poprat, ale to se mi úplně nechce. Takže průměr zůstal zhruba stejný, ta dílka se nám zkrátila na nějakých 30 cm, což si myslím, že je docela slušný výkon, ten spacáček je pak poměrně kompaktní. Tak, spacák máme vybalený, povíme si nejdřív něco o jeho rozměrech. Tenhle spacák, který tady mám na stole, je dlouhý 2,30 m. Výrobce ještě vyrábí jednu verzi, která je o 15 cm kratší, to znamená je dlouhá 215 cm. Je to proto, že každý člověk by si měl vybrat spacák podle své tělesné výšky. Ta verze 2,30 m je pro výšku postavy do 2 metrů, ta verze 215 cm je pro výšku postavy 185 cm. Je důležité si vybrat tu správnou dílku spacáku, aby prostě jste nevyhřívali prostory, které vám zůstanou volný v tom spacáku. Typicky, pokud někomu budou ty nohy končit tady, tak prostě celý ten objem budete vytápět navíc a úplně zbytečně. Nehledě na to, že ten spacák je taky těžší nebo lehčí podle toho, jakou si vyberete variantu. Ta varianta dlouhá 2,30 m váží 2 kg, ta kratší varianta má potom 1,80 kg přibližně. Ten spacák je v ramenou široký přibližně 87 cm, tady dole v těch nohách je to potom zhruba 60 cm. První věc, kterou ten spacák určitě zaujme, už na první pohled, je na dnešní dobu poměrně netypická konstrukce, kdy máte zip vlastně na hrudníku
a jenom poměrně malý otvor pro obličej. S takovýmhle spacákem jsem se setkal naposledy před mnoha lety, což byl armádní spacák mýho dědy. A v dnešní době teda to takhle šije Carinthie. Trošku jsem se toho obával, nakonec se to ukázalo jako poměrně praktický. Vnitřní náplň tohoto spacáku je vlákno G-Loft, konkrétně G-Loft Duro, je ho tam asi 1100 gramů. Ten G-Loft má poměrně dobré vlastnosti, je to velice dobrý izolační materiál. To vlákno má paměťový efekt, to znamená, když ho vytáhneme z futrálu, tak má tendenci se vrátit do té původní polohy, do toho původního tvaru. Je spirálovitě zakroucený a má tendence utvářet takový zhluky. Na některých fórech to lidi přirovnávali k peří, jo, že to má poměrně blízko peří. Já si myslím, že peří je prostě někde jinde, těma vlastnostma. Nicméně G-Loft je velice dobrý vlákno. Tenhle spacák má na vrchu 100% polyamid, to je ta vnější látka. Uvnitř je taky, ale ta vnější látka má ještě PU zátěr. Poměrně, když se v detailu podíváme na tu vnější látku, tak je tam jakoby úprava ripstop. To znamená, nějaký roztrhnutí by se nemělo nějak extrémně šířit dál. Samozřejmě ta látka, aby byla váha spacáku co nejmenší, tak je poměrně tenká. Já vám všem doporučuji ten spacák chránit prostě ještě aspoň žďárákem. Jo? Radši koupím Farmy Shopu žďárák za 700, který můžu rozedřít o kamení, který můžu umazat od smůly, než bych zničil tuhletu látku na tom spacáku. Ten spacák není přece jenom úplně levný, ačkoliv jsou i mnohem dražší spacáky. Ten spacák se dá pořídit kolem 5000 korun. Když se teda podíváme na ten vstupní zip toho spacáku, tak vidíme, že je krytý poměrně širokou légou, kterou když odklopíme, vidíme, že je na několika místech ještě opatřená suchýma zipama. Ty suchý zipy jsou poměrně veliký, jsou poměrně hrubý. Mě třeba tady u té hlavy se mi do toho chytaly rukavice, když jsem v tom spal, ale to je prostě věc, která vás bude trápit u většiny sucháčů. Tady je potom ještě našitý štítek výrobce, kde jsou nějaký údaje o tom, jak ho máte prát, jak ho máte sušit nebo jak ho nemáte sušit a samozřejmě údaje o složení materiálu. Máme tady zip, ten zip je plastový, je to ten typ s velkýma zoubkama. Není to YKK, dneska frčí zipy YKK, tak tohle to není YKK. Jezdec je kovový a ten zip je obousměrný. To znamená, v případě, že vám bude horko, dá se rozetnout i od spodu a použít prostě k větrání. Na těch zipech jsou přidělané tady poměrně dlouhé stužky, takže se s tím docela dobře manipuluje. Samozřejmě stužka na tahání je i zevnitř. Když rozetneme ten zip, tak další věc, který si můžeme všimnout, je, že z jedné strany je ten zip chráněný látkovou stuhou, která je tam našitá a která má bránit tomu, aby se vám ta poměrně jemná látka toho spacáku chytala do jezdců, respektive do toho zipu. Na druhé straně, kde je léga, která kryje ten zip, tak je ta léga na několikrát prošitá silnou nití, což by taky teoreticky mělo zabránit chytání té látky toho spacáku do toho zipu. Za tu chvíli, co jsem v něm spal, tak musím říct, že teda to opravdu funguje, ta látka se tam nechytá. Vstupní otvor toho spacáku se dá ještě zatáhnout pomocí tady tkaniček, kde jsou dvě takovéhle pojistky. Ty pojistky jsou ještě zvlášť chycený na takovém poutku, takže vám nikam neutečou. Když ten spacák otevřeme, vidíme, že uvnitř je prošitý, ta konstrukce je teda sandwichová a jsou tu dvě zajímavé věci uvnitř toho spacáku. Za prvé, v tom spacáku jsou takhle poutka, je jich tam 6, 2 v hlavě, 2 zhruba v půlce, 2 v nohách. Ty poutka se dají využít na několik způsobů. Buď to je můžete využít k tomu, abyste uvnitř toho spacáku upevnili hygienickou, případně tepelnou vložku, kterou Carinthia taky dodává, dá se koupit na jejich webovkách.
nebo je můžete využít k sušení toho spacáku. Co je poměrně zajímavé na té konstrukci je, že jsou to jakoby dva spacáky všitý do sebe. Jo, to znamená, když to takhle rozeberu, tak vlastně vidíme, že ten spacák je jakoby dvojitý. Ono to asi nejlíp bude vidět, když ho vytáhnu takhle z nohou. Takže rozepnu si pěkně zip. Tak, jedny nohy a tady jsou druhý. Jo, vidíte prostě, že ten spacák se bude i dobře sušit. Což třeba v zimě je poměrně klíčová vlastnost. Jo, jestliže mi vyleze někde na chvíli sluníčko, využiju toho, rozbalím spacák, napnu si mezi stromy parakord a pověsím, nechám si ho od sluníčka prosušit. No, tady je, myslím, to krásně vidět, že je to prostě jakoby dva spacáky všitý do sebe, spojený v tom místě, kde je zip. Samozřejmě poutka jsou ještě i na konci toho spacáku v nohou, který zase můžou sloužit k sušení, anebo můžou sloužit k tomu, abyste ten spacák za to pověsili, když ho skladujete. Jedna věc, kterou ten spacák postrádá oproti moderním spacákům, je teplotní límec. Respektive tepelný límec, říká se tomu různě. Jedná se v podstatě o límec, který je všitý tady uvnitř, v oblasti vašich ramenou, a který, když jdete spát, tak si zatáhnete a tím vlastně oddělíte prostor, kde máte hlavu, od prostoru, kde máte tělo. Tenhle límec je užitečný hlavně v zimě, kdy se snažíme zabránit tomu, aby ten spacák pojímal páry, který vydechujeme. Jak jsem teda říkal, tenhle spacák to nemá, já jsem to zatím neshledal jako veliký problém, ačkoliv jsem na to byl zvyklý používat to hlavně v zimě. Nemyslím si, že by to byla nějaká vada na kráse tohoto spacáku, protože zatím jsem ho zkoušel v mrazu, bylo kolem -8 a fungoval velice dobře. Pokud vás zajímá, jak ten spacák vypadá, když se v něm spí, nebo jaký jsou moje zkušenosti s tím, tak si najděte moje video, kdy jsem poprvé s tím spacákem šel spát do přírody, jenom v kostce. Samozřejmě nemůžu vám teď dát nějakou věrohodnou recenzi, protože jsem v něm spal jenom párkrát, takže asi by to nemělo smysl vám tady vyprávět pohádky. Ale za tu chviličku můžu říct, že spacák se velice dobře balí, nechá se velice dobře zkomprimovat. Ten zip na tom hrudníku se zvlášť ve spojení se žďárákem ukázal jako celkem praktický. Nevadí mi ani tady ten poměrně užší otvor, i když na můj vkus by mohl být maličko širší. Já bych ho hrozně rád využil k tomu, že vlastně ho budu mít tady okolo krku a budu mít hlavu venku ze spacáku v zimě, abych prostě si nenadechával vlhkost do toho spacáku. Pro mě je poměrně těsný, prostě mě škrtil, takže takhle spát nešlo, i když nebyl výrazný problém si to nastavit nějak kolem obličeje, i když člověk třeba spí na boku. Ještě bych vám rád pověděl něco o tom, jenom krátce, jak spacáky skladovat. V zásadě máte dvě možnosti. Co se týče spacáku ze syntetického vlákna, tak tam já osobně doporučuji ten spacák mít položený, natažený, třeba pod postelí, nebo kdo máte úložný prostor, tak v posteli. Jako v případě tohoto spacáku, kdy se jedná o finančně poměrně náročnější investici, ačkoliv samozřejmě jsou spacáky mnohem dražší, tak chce prostě dělat všechno pro to, aby ten spacák se udržel při životě co nejdýl. Takže já osobně skladuju ty spacáky natažený pod postelí. Druhá možnost je využít tady ty poutka, a pokud máte samozřejmě dostatek výšky někde ve skříni, tak tam ho můžete zavěsit, ten spacák nechá krásně viset. Tak je to možnost. Potom u některých spacáků se ještě dodává speciální skladovací vak, kde ten spacák je v podstatě takhle v nějakém stavu, jenom volně navlíknutý, tak aby ty vlákna zbytečně netrpěly. Mně to moc praktický nepřijde, lepší je to prostě položit někam do nějakého prostoru, který nevyužíváte, což je třeba zrovna pod tou postelí. No a co dál? Dál nastrkám spacák do kompresního obalu, nacpu ho do batohu, zabalím se a vyrazím někam ven. A vy udělejte to samý, kamarádi. Tak ahoj!